Tak jo, mrkne na úkol. Pak se zase zpátky do toho dostal. Deliver se do New York. No, New York musí mít populaci 70, takže v New Yorku budeme muset ta 10. Zde jsem z jedničky, by the way, tohleto. To je maximální smísi míka, který tam jde. Chyba, co jsem udělal? Dal enko. Jak přetočil. A tebe taky se dali nějak přepínat písničky, že jo? P. Jako pr... ale nic. Jako roste to, no. Já bechovky nepapám. Coal mine, Ottawa? Ne. Já jako mám peníze, ale... Kila? To nejsou kila, ty vole. Že na to jsou to kila. To jsou buildy! Žádný kila. Pam pa pam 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 pam. Možná to dřevo by mohlo být fajn, ne? Nebo, počkej, klubko. Klubko. Chci klubko. Chci klubko. 4 kila buildů. Ne, žádný kila, prostě 400 buildů. Damn it. Počkej. Aha, to je tady. Tak to je v pohodě, počkej, ale teď já už tady čerpám vlnu. Tak to bychom mohli tady přidělat. Otázka. Jak to zaparkovat sem, no. Asi na další trať nejlépe. To je strašný, já už se těším, až budou ty návěstidla zpátky, tohle je fakt příšerný. Mě to úplně triggeruje. Je to příšerný. Tohle je debilní, jo. Tohle není dobré. Mě vůbec nelíbí. Protože to mohlo být lepší z druhé strany, to jo. No, ty vlaky budou fungovat, ale je tam problém v tom, že... oni se hádají prostě, já jsem zkoušel, že to, že jeli, no prostě to nešlo. Prostě to, prostě čekaj. Detekuje, je to jako na jedný trati, no, proto by tady měl být ten cross, aby se to mohlo jako vybrat. Aby měl být tam a zpátky a já to nechápu prostě, je to vůbec jako...
nepřijde mi to úplně jako dobré. Tohle je napitel. Tohle je tak napitel. Dobrý, je to drahý jak prase, jenom kvůli tady tomu mostu. Ale to asi jinak neudělám. Já myslím, že se hádají prostě ty vlaky, já si myslím... Já nechci kecat, ale jo, ale prostě se mi tam hádali kvůli... Prostě tam není návěstidlo, no. Hledivý. Zase lepší nebude. Tohle je taky úplně vadný. Nic, postavíme a budeme věřit, že to bude v pohodě, no. Je to furt strašně citlivý. Takže tady odsaď. Do New Yorku. No, oni tady už nejsou totiž ani ty před těma zastávkama. Takový ty to a... Dává se tam právě ten cross, aby si ten vlak jako vybral na jakou z těch zajede. A ono to jakoby automaticky potom vytvoří návěstidla, protože to udělá jako rotační... prostě pravou budou využívat zpátky, levou tam, chápeme se, jo. Firefly Express nechci, chci tohle. No, třeba teď nevím, no teď stojí z nějakého důvodu, a jestli se nepletu, tak je to... Teď třeba jako stojí a jako nechápu proč, kvůli tomu, že... Už ne, už se spavnul. Kvůli tomu, že tady čeká, až se nějaký vlak prostě... Což je blbost, protože na té trati nic není. Já to nějak nechápu, fuj to. Proč mi to nedává smysl? Nevím. Co tak neděláš? Nevím, protože jsem zvyklý na jedničku a v jednice se jako nemusel stavit pokaždý, že... Všude dvě tratě, což mi přijde takový, nevím no. Ten vlak je strašně potichu, a to je? Proč? Proč je tak potichu? To je divný. Z party
Bartyho kompane, jo. A to mám jako udělat jak? Aha. 303, no, tak jo, tak já počkám. To je další úkol, který se dá docela rychle splnit. To by šlo. 59. Si dáme za 200, jo, tady ještě potřebujeme ten. Já jsem si právě hlavně myslel, že to fakt jako zvládnu na ty jednotný trati, ale zjišťuju, že to prostě jako nejde úplně dobře, no. Já si hlavně teda potřebuju ještě některé věci asi ještě nastudovat, no. Líp. Sorry. Dobrý, doložil to. Paráda, takže New York by se měl pěkně začít rozrůstat. Ještě to dřevo teda. Ještě to dřevo, a to dřevo tam je, ne? Ono to psalo, že to přijímá. Tady z této strany, tak bychom tady mohli udělat to, co chtěl domys, vlastně, prakticky, až na to, že... A taky nechápu, ono se to strašně dá jako blbě nasazovat, jako na ty tratě. A teď nevím, jestli to půjde tady kvůli tomu mostu, jako no. Jestli to půjde vedle sebe takhle. Jak řekl, že spíš ne, teda než jo. Ale možná se pletu. Jo, a tady už mám maximálku. Což by tak nevadilo, abych klidně mohl postavit další. Jestli se tam vejde teda. Nějak tady hnusně nakřivo. Tak. To není moc profesionální. Co to tady vytočím? Vytočím to tady? Možná to nevytočím. Jsou ty buildy dobrý. K buildování. Ježišmarja. To je strašný! Chce mě ještě šoupnout, jo. Nebo tam rovnou můžeme to dát jako half-half, jako no, protože já ty peníze stejně nemám. Možná to dáme jako half-half, jo. A to jako half-half. To je asi nejlepší.
Do jedný? No protože... Ono to bez těch návěstidel nebude fungovat. Oni se tam ty návěstidla neudělají. Já zase stejně nemám peníze, ale... Kde tam? Kde tady? Co dělá, ale... Na co se čeká prostě? Podle mě je to kvůli tý křižovatce. Debilní. No jasně. On prostě čeká, až přijede tamhle ten vlak. Který mu krosuje tady tu a protože já tam nemůžu dávat návěstidlo, tak on nemůže projet. WTF prostě. Nesnáším to. Prostě chci zpátky návěstidla, tečka. A neudělám to tady nějak, neudělám. Prostě nesmím krosovat. Prvně postavím to, ty vole. To je úplně debilní. Proč prostě? Já se tam hlavně teď nedostanu už. Já nevím, jak tam mám udělat tu křižovatku tak, aby ty krosy fungovaly. Nevím to. Nechápu to. Někdo mi to musí vysvětlit. Ale prostě ty krosy nefungujou. A to musím zbourat celý tady zase. Teď jsem to zboural úplně celý, paráda. Dobrý, jo. To by bylo. Tak to prostě uděláme znova a lépe. Strašně. Nevím, prostě jednička, prostě nevím, že jsem fakt jako problém neměl a tady jako úplně se vším. No, nemám na to nervy. Jako držím se zuby nechty. Teď je to strašně drahý, že jo? To nás vyjde velmi draho. Ale co se dá dělat? Nejde nic. Jede ten blbeček. Musím zpátky dát tuto. A možná jsem to mohl lípnout sem. To se asi nic nestalo. Nevím no, jak dělat ty krosy. Musím se na to podívat ještě. Zkusím podívat na YouTube, jak se tam ty krosy dělají. A uvidíme. Jo, já jsem zapomněl nastavit. Sakra, jak tady mám nastavit? Já teď nevím. Hodí to na půl, nebo nehodí?
Mě právě zajímalo, jestli ten vlak to hodí na půl. Nebo nehodí. Ale strašně se stlumily mašiny, jak ty vyšel ten update. Jako mašiny jsou strašně potichu. To mě úplně v pohodě. No, tady to řve zase na jiný vlak, že jo? Protože se tam někde krosuje. Ty vole. Travel Company, transport 100 000 pasažérů, nový achievement unlocked. Tak, New York nám pěkně roste. Vezeme nějaký dřevo? Nevezeme. Co mám nastavit? Jak to, že to je vyplý? Já to nekonfirmnu, tak to jsem byl bec, to nevadí. A tam chci ještě nějaký to dřevo. Koupíme ty akcie. Very good. The citizens are highly satisfied with your performance. This is the best investment of your life. Máme 3% z druhé společnosti. Snad to stihnem, no. 34 jako. Já mám to docela dobře. Ale za stolik času nezbývá. Potřebuji tam dostat tu sůl, ale nejdřív tam potřebuji těch 70 000 lidí, no. To bylo tady. Já jsem si říkal, že to je ve hře, to jo. Potřebuju to dřevo. Dej mi dřevo. Dřevo. Sakra, jak se to nastavovalo? Jo, takhle, to můžu vyhodit úplně. Počkej. Ne. Sakra, jak se to dělalo? Já jsem tam nějak... Si pamatuju, že jsem se tam nějak minule dostal. A teď mi to nejde. To je ta minimálka. Jo, chce to. Já jenom nevím, jak to... Poptávka tam je.
Mlíko. Ještě mlíko můžeme sem dopravovat. Dobrý, no, když tak to udělám na dva vlaky, no. To se nedá nic dělat. Mlíko. Mlíko. Mlíko je tady. Tam můžeme odtamtud? Taháme tady odsaď. No fakt ne. Na to peníze doopravdy nemám. Můžeme tady odsaď? Můžeme tady odsaď. Are there more of your kind coming, or is that it now? Pam pam pam. No tak teď. Teď ta trať stejně bude potřebovat. Tam se to dalo nějak naklepat přece, ne že to bylo priority, ale že se tam dalo naklepat kolik čeho, sakra, jak se to dělalo. Do háje. Já nevím. Ne, to bylo i tady, ne? Nebo... Fakt. Už to tady to taky nejde, jo. Manuály. Jistě. Jistě. Bingo! Teď už by to mělo fungovat, teda aspoň doufám. Manuály. Interty. Děkuji. Kdyby se chtěl zjezdit s Visprem, tak prý dělá konvoj teď. Sakra, jak my to tady uděláme. Ale ono to šahá až sem, to město. To je dobrý. Může líp prout někam? Nebo ne? Ne, nemůžeme. Do háje. Voda, čo ma drží nad vodou. Přeletím to tam nebo ne? Tady je to strašný. Tady je to úplně příšerný. K tomu by se hodili... soundtracky z... A to zkusím vzít tady tudy. Z Transport Giant. To jsou taky nějaký to. Já ani nevím, jestli je tady mám někde. Mně je to možné. Zkusím si tady po tý starý, jestli se jako něco stane. Možná mi fakt v některých částech teď lepší přijde ta jednička, to jo. Já doufám, až přidají ty návěstidla, tak asi ok, ale... Teď ty věci jsou prostě na facku!
Taková, taková horská dráha tady. Ach jo. Nenaděláme nic. Ať je mlíko. Ať je mléko. Tady odsaď do New Yorku. Tak. Jo, už se to zvedlo, no. Už se to zvedlo. Pardon. Info. Čistička na nás řve, že nám dochází filtr. Že má ještě 75 dní. Ten uhlíkovej. Ty vole. Když už mi děláš promo, díky, ještě ten dedik, ne, nejede už, nejede. Nikdo to nevyužíval, kromě tebe a... No, my máme čističku vzduchu, že jo? A tam je prostě uhlíkový filtr. A ten se za jednou za čas musí vyměnit. Ono si to pamatuje, po jaký době se má vyměnit. A píše ti to v apce, kolik dní mu zbývá. Přesně tak. Ty vole, co je s tím milíkem? Krávy. Waiting for goods. Jako, halo? Je tam ta, ne? Poptávka. Je tam mlíko. A je tady pravda, že... Aha. Tam vozí ty jeho vlaky debilní. Tady měl to dát radši to oblečení. Ne, počkej. Jo, ono se tam produkuje. Celá 9, co tady máme? 6,4, no. To je jako ta... Ten vůl je jako hodně žádaný. Tak to asi není úplně jako optimální, no, to mlíko. To jako nám asi nic nenaloží, protože prostě... Tady týpek tahá krávy už, on. Já jsem si říkal, že to veze tam. Že nám to asi nebudou chtít vzít. Ty vole. Ach jo. Dávaj. Můj svět je v troskách. Můj svět je v troskách. Troskách. Ale dobrý. Blížíme se k 70. Ta. Pam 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 pam. Ale to mlíko, to je... Co mohli ještě narvat? To maso. Maso. Jak je to vlastně s naším... teď se čeká na co? Waiting for goods. Haló?
Mám to správně, ne? Už to nejde. OK. Chyba. Dobrý. Už to funguje. Už to funguje. Potřebuji tu sůl. Za chvilku bude 70, to možná zvládneme i bez toho masa. Koukám, kde máme to maso. Maso. Maso? Tamhle, v Bostonu. A je to sem nefo... A ještě z Filadelfie. Ještě to můžeme vozit z Filadelfie, no. A tak ono se nestane nic, když tady postavíme to další nádraží, že jo? Tak, tady na druhé straně, počkej, kde? Tam to neprotáhnem. Jo, peníze! Money! Jak se to město celý přegeneruje. Tak. A jdem. Co to zase dělá? A taky mi přijde, že některý ty nody se prostě vůbec nepřitahujou, jakože... Úplně na to kašlou občas. To posviští. Tak, odsaď do New Yorku. Ano. Ano. Sakra. Jak jenom tři? Ach jo. Dobrý, to se vsákne. Pittsburgh, Philadelphia, Washington DC a proto ten region. Já vůbec nevím, jak se to tady dá. Ne. No, ale tady se nám žádný město nerozšiřuje. Co budeme dělat? Kdyby jsme něco vozili do Filadelfie, jo. A my tam máme nějakou trať do Filadelfie. Jaký to město je největší? This building bothered me, so I had it redesigned a bit. Ajaj. On mi vždycky něco provede.
district can... What? Aha. OK. To mi vždycky něco provede, já to na té mapě vidím jenom jako bot. Když toho budeš mít hodně, tak si myslím, že jako... Nevím, jestli to tady je v nějakých jako messagech, nevím. Kolik má ta Philadelphia? 20 tisíc, nechci. 20 tisíc, tady to Philadelphia je malinko víc a Pittsburgh má 21. Je to ono, jo, jsou to ty města, jo, Philadelphia, ano, máme tam 75 tisíc, takže Pittsburgh. Pivíčko, tak počkat, nejvíc jo, grain, jasně. Tak ten je tady hned vedle, naštěstí, takže můžeme tady postavit rovnou tady odsaď sem. A pořádně to rozjet. Paráda. Tady odsaď sem. Ano. Ano. Dobrý. Tak. 0,4 pivo. Issue with production. Protože nemají toho, nemají grain. A cukřík. No, tak tam asi nemáme ten cukr ještě. Kde je cukr? Hele, tady. Ty krásu, tady je to dobře nandaný. Tady se mi to líbí. Tady se mi to líbí. Tady je to fajn. Tady je to hodně fajn. A kolik nás to vychází? Na melon, když to proděravíme tady, jo. Jo, dřív to prostě, já jsem to vzal a ono se to jakoby přišpendlilo na terén, jo. Teď mi to prostě udělá automaticky, že to tam fakt chci mít, ten tunel. A to se mi vůbec nelíbí. A ten kopec je teda úplně příšerný tady, jo. To je na tunel, ale. To je reálně na tunel. Já nemám peníze na tunel. Tak hodně drahý. To je extra, to je too much. Může to malinko popohnat takhle. Na ty 2%. Možná to stejný tady. Když by to asi šlo. Too much. No je to tam, jenom to stojí strašný prachy. Chviličku.
Lidé se odstěhovávají z Bostonu. To je mi nepříjemné. Mám teď ještě na ten vlak, měl bych mít. Počkej. Cukr. Pa, pa, pa. Lokomotive. Ano, jedeme. Šup. Jo, cukr. Ať žije cukr. Ale už můžeme mít to, ne? Ne, nemůžeme. 340 vodíků. To má asi 40, tak to si počkáme, no. Tak. Pittsburgh. Cukr, oblečení. Pam pa pa wow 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 wow. Co ten New York? Co s ním vypadá? Ale tam má už, tak můžeme solty. Už můžeme solit, přátelé. Jo, to už můžeme solit. Sice 0%, což je teda pěkně debilní, ale... Ale mám to tam vozit, jestli jsem to správně pochopil. Dobrá, aspoň se stalo tu New York City. Ok. Kde je sůl? Sůl! Kde je sůl? Sůl. Oh my god, no! Počkej. Ale my to tady máme už ready. My už to tady máme ready, přátelé. Dobrý. To jsem asi postavil omylem, že jo? Minule. Dobrý, tak to máme docela splněný. Oni jsou tady, what? Tady jsou dvě? Proč tady mám dvoje nádraží, pane bože? Tady mám dvoje nádraží. Mám tam dvě nádraží, nevím proč. Ne, sůl, koření. Koření na půl hektaru. Rain line incomplete. Jak to? A tady se to zase krosuje do háje. Jak incomplete? Jak jako incomplete? Co si myslí incomplete? Kde to je incomplete? Cože? Ty vole, já už nevím prostě. Já už to psychicky nezvládám. Já už na to nemám nervy.
A už to jako pojede, nebo... I tady to nevypadá, že to je jako incomplete. Haló? Haló? Je to prej někde odpojený, nebo co? Tak jsem asi slepej? Jako z relaxačních jako důvodů jsem si ho asi měl dát, no. Tyve, proč to nejde? To píše, že to je incomplete, když je to complete. Je to celý svítí! A dost. Já to docela mám nervy. What the fuck? Haló, haló? Je někdo doma? Co dělám blbě? Co dělám blbě? Tady jsem klepnul. Takže to chci. Do New York City. Jo, ono to fakt nesvítí. Počkej, ne, jsem. Jak to svítí? Jo, aha, počkej. Je to neměl lokomotivu? Tak to jsem... A, ty vole, končíme. Ty vole, já tam neměl lokomotivu. Ono mi to píše, railway, jako, já jsem se ta tráť. Bože. Ježíš Maria, potřebuji pauzu. Že to na mě asi dneska moc. Že to na mě moc. Je to na mě moc. Už to nedávám. Chce to pauzu. Chce to jenom drobnou pauzu. Ach jo. Ve středu zkusíme to tropiko a uvidíme. Nebo si dáme FFko. To mě bavilo hodně. To bylo super. FFko bylo hodně fajn. Ale mi to nějak uteklo. Já nevím, kolik jich tam mám dávat, no, asi to trochu přeháním. Zvětšuje se to město, nebo ne? Co to sůl? Did you see what happened there? And that can happen again and again. Aha. Je tohle? Yeah.
že mi pomůžou tyhle ty věci. Se nemus sabotéra. Je to strašně zlehčený, ale až moc zlehčený podle mě. Tadnička byla docela vybalancovanější, prostě mi to přijde tak. A chci splnit aspoň tu sůl a kašlem na to. Sůl! Sůl je tady! Je jich tam 8 nebo není? We did it. In our rail network, that would be a great opportunity for us. To jsme zvládli. Philadelphia mám v Merku. Protože ta se nám teď rozroste. Jednička byla taky zlehčená, ale bylo to ještě v pohodě, takže to moc. No. Je to takový víc, no. Ale jako fungujeme, tak ještě doplníme ty ostatní věci a začneme se rozrůstat. Za mě paráda. Teď to teda stihnout do 37, no. Ještě.